Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. Dnes se znovu podíváme za naším speciálním reportérem Ondřejem Formánkem, se kterým se spojíme živě, aby nám řekl zase něco svých zbytečných zpráv. Takže ahoj Ondřeji, kde jsi tentokrát a jaké pro nás máš zprávy? Ve městě, Luďku. Stojím na chodníku, za mnou parkují nějaký auta, jezdí tam nějaký auta, chodí lidi. Nikoho z nich neznám a nechci znát. A jaké zbytečné zprávy nám tedy tentokrát přinášíš, Ondřej? Jo, vidíš, zbytečné zprávy. No tak já bych řekl, že je asi zbytečné informovat diváky o tom, že se v naší zemi před lety usadil nějaký Andrej Babiš z Bratislavy. To asi bude zbytečné. To je bezva, že se takhle hezky shodneme. A ono bude asi i zbytečné připomínat, že tenhle Andrej Babiš je už pár dní jedním z horkých favoritů na našeho budoucího prezidenta. To bude taky zbytečné. Jsem rád, že jsem se opět nemýlil. A pro naše diváky určitě nebude žádnou novinkou, že ten Babiš se nás snaží ukecat tvrzením, že pomáhá lidem. Což je slogan, kterým můžeš stejně dobře prodávat Andreje Babiše i živočišné uhlí. Andrej Babiš pomáhá lidem, kteří se úplně posrali a potom všem ho půjdou znovu volit. Ne, já vím, Luďku, já vím. On nepomáhá ani těmhle lidem, na rozdíl od toho živočišného uhlí. Jestli je jedna věc, jedna jediná věc, kterou si můžeme být u Andreje Babiše jistí, mnohem víc než tím, jestli byl nebo nebyl agentem STB, pak je to fakt, že nikdy nepomáhal lidem. Luďku, vzkaž svým divákům, že jestli si chtějí vydělat, tak ať kontaktují volební štáb Andreje Babiše a řeknou si o nějaké peníze výměnou za to, že tenhle slogan nenahlásí jako klamavou reklamu. Protože, sorry jako, jestli tvoji diváci za svůj život viděli nějakou opravdickou klamavou reklamu, tak je to tahle. Andrej Babiš pomáhá lidem. A je to opět naprosto zbytečná zpráva. To všichni vědí. To je pravda, Ondřej, to všichni vědí. Jedinej, kdo to neví, jsou lidi. Lidi? Jaký lidi? Naše lidi. Jo, naše lidi, tak to jo. A víš, co to znamená? Co? Znamená to, že... jsme v prdeli. Tyhle prezidentské volby, ty budou ještě velká legrace. A co teprve to, co přijde po nich? A pozor, to ještě nepředvedla všechno, co umí ta parta, co je na hradě teďka, co tam dosluhuje. Musíme začít vybíjet zdravou zvěř v lánech. Hrozí hrad kvůli odebraným milionům. Jak všichni víme, Vráťa Minář se svojí partou kradli v prezidentské oboře v lánech kamení a dříví. Aktuálně CZ 8. dubna 2020 ze sídla prezidenta kamenolom. Policie obvinila Minářova šéfa lán za další zakázku. Seznam zprávy 3. srpna 2020. Lánská obora prodává dřevo do Číny a neprůhledným firmám. Částky tají. Vráťa Minář a jeho parta kradli v oboře v lánech kamení a dříví, jenže se jim v tom začali šťourat novináři a pak i policajti a nakonec toho byly nepříjemnosti. Šéf lesní správy v lánech a Vráťův chlap Miloš Balák vyfasoval u soudu 3 roky na tvrdo. A kdyby ho z toho nevysekala prezidentská milost od jistýho Miloše Zemana, což je zas jinej Vráťův chlap, tak by si to snad i odseděl. A kdo ví, jestli by nezačal zpívat. Takže ta milost od pana inženýra Zemana přišla akorát včas. Všechno bylo v suchu. Jenže minulej měsíc přišla další mrzutost. Sněmovna odebrala v letošním rozpočtu prezidentské kanceláři 30 milionů korun. Rozhodla o tom na popud koaličních poslanců, kteří prosadili snížení výdajů na lesní hospodářství. Motivací poslanců bylo odsouzení ředitele lesní správy Lány Miloše Baláka v souvislosti s ovlivňováním jedné ze zakázek v lánské oboře. Prezident Miloš Zeman Baláka omilostnil. No a tohle Vráťa Minář nemohl nechat jen tak bejt. A tím se dostáváme zpátky k té naší původní zbytečné zprávě. Vráťa Minář a jeho parta kradli v oboře v lánech kamení a dříví.
teď vyhrožují, že tam začnou i pytlačit. A čím by to vybíjení zvěře odůvodnili? Prý s tím seškrtaným rozpočtem všechna ta zvířátka neuživí. Říká to náměstkyně odsouzeného a omilostněného šéfa obory v Lánech, jistá paní Pokorná. Zajistit takovému množství zvěře potravu na zimu je za současné situace nemožné. Početní stav chované zvěře proto musíme redukovat. Povídá paní Pokorná. Jinými slovy, až budou u minářů v Osvětě Manech kančí hody, může mu prezident Miloš Zeman vystavit stejnou omluvenku jako posledně. To prase bylo zase hladové. Jo, to je ta slavná Zemanova obhajoba vrátí mináře, když si vrátil za nouzového stavu uprostřed covidového lockdownu, kdy platil zákaz hlukování pro více než dva lidi, uspořádal zabíjačku s hostinou pro kámoše. No jo, ale tak nenaděláš nic. To prase je evidentně hladový pořád. To prase je chorobně hladový. Dalo by se říct, že je až nenažraný. A co tam máš dál, Ondřej? Dále mám několik znepokojivých zpráv. Traktor bez řidiče na Jindřichohradecku projel zdí na toaletu hotelu. Řidič Porsche ujížděl v Českém Krumlově policii. Narazil do čerta. Neuvěřitelná krádež. Unesli bubuna. Zloděj místo ceností sebral králíka. Dobře, a povíš nám k těm titulkům něco bližšího? Ne. Aha. Luďku, já jsem vždycky fandil čtenářům zpráv, kteří čtou jenom titulky a samotné články ignorují. Těm patří budoucnost. A jestli má mít budoucnost i tenhle tvůj pořad, tak musíme takovéhle lidi oslovovat. Ondřej. Proto od teďka zavádím novou pravidelnou rubriku Zbytečné titulky bez zbytečných zpráv. Tak ti děkuji, Ondřej. Já děkuji. A pamatujte, že nic není tak o ničem, jako naše zbytečné zprávy. Počkejte, nikam nechoďte. Máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super. Tohle taky určitě. A tohle taky určitě. No, a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat. A to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak, a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.